školy druhýhle, Facebook si vždy zapneme, ve škole přivede, Ivonka nám neřebe, Janková klimatice, nadává nám velice, že tyhle rovnice spočítaj i opice. C++ je zapnutý, silky jsme napnutý, programka zkouší nás, snad nezvýší na nás hlas. Eko už to rozváha a učou se nohama, nešou si učila paní Elišáková. Při PSK pracujem, počítačem pravujem, rukama, kecama, kuhánek je před náma, na.